Addition. Sčítání. Addition. 1 plus 1 equals 2. 1 plus 1 rovná se 2. 1 plus 1 equals 2. Subtraction. Odčítání. Subtraction. 3 minus 2 equals 1. 3 minus 2 rovná se 1. 3 minus 2 equals 1. Multiplication. Násobení. Multiplication. 3 times 3 equals 9. 3 krát 3 rovná se 9. 3 times 3 equals 9. Division. Dělení. Division. 4 divided by 2 equals 2. 4 děleno 2 rovná se 2. 4 divided by 2 equals 2. Is greater than. Větší než. Is greater than. 10 is greater than 5. 10 je větší než 5. 10 is greater than 5. Is less than. Menší než. Is less than. 5 is less than 10. 5 je menší než 10. 5 is less than 10. Is equal to. Rovná se. Is equal to. 2 plus 2 is equal to 4. 2 plus 2 rovná se 4. 2 plus 2 is equal to 4. Is not equal to. Nerovná se. Is not equal to. 2 plus 3 is not equal to 10. 2 plus 3 nerovná se 10. 2 plus 3 is not equal to 10. 1/2. 1 polovina. 1/2. 1/3. 1 třetina. 1/3. 1/4. 1 čtvrtina. 1/4. 2/3. 2 třetiny. 2/3. 4/5. 4 pětiny. 4/5. 6/16. 6 šestnáctin. 6/16. Point. Bod. Point. Curve. Křivka. Curve. Shape. Tvar. Shape. Line. Přímka. Line. Line segment. Úsečka. Line segment. Ray. Polopřímka. Ray. Square. Čtverec. Square. Rectangle. Obdélník. Rectangle. Pentagon. Pětiúhelník. Pentagon. Hexagon. Šestiúhelník. Hexagon. Rhomb. Kosočtverec. Rhomb. Circle. Kruh. Circle. Cube. Krychle. Cube. Sphere. Koule. Sphere. Cylinder. Válec. Cylinder. Cone. Kužel. Cone. Pyramid. Jehlan. Pyramid. Decimals. Desetinná čísla. Decimals. Whole number. Integer. Celé číslo. Whole number. Integer. Decimal point. Desetinná čárka.
Decimal point. Decimal place. Desetinné místo. Decimal place. 0.5. Žádná celá 5. 0.5. 25.99. 25,99. 25.99. Infinity. Nekonečno. Infinity. Brackets. Hranaté závorky. Brackets. Parentheses. Kulaté závorky. Parentheses. Square root of. Odmocnina z. Square root of. The square root of 25 is 5. Odmocnina z čísla 25 je 5. The square root of 25 is 5. Percent. Procento. Percent. Equation. Rovnice. Equation. Remainder. Zbytek. Remainder. Even numbers. Sudá čísla. Even numbers. Odd numbers. Lichá čísla. Odd numbers. To round. Zaokrouhlit. To round. Rounded to a whole number. Zaokrouhleno na celé číslo. Rounded to a whole number. To round down. Zaokrouhlit dolů. To round down. To round up. Zaokrouhlit nahoru. To round up. Digit. Cifra. Digit. A one-digit number. Jednocéferné číslo. A one-digit number. Variable. Proměnná. Variable. Pokud se vám náš obsah líbí, máte zájem o prémiové učební materiály a chtěli byste nás podpořit, staňte se nyní naším patronem na Patreonu. Vaší podpory si velmi vážíme. Odkaz naleznete v popisu tohoto videa.